Vítám diváky YouTube kanálu Model Hobby magazínu u dalšího testu. Tentokrát si otestujeme loď. Říkám loď a ne lodička, protože opravdu tento katamarán už je opravdu i kousek. Na délku má něco málo přes 1 metr, což je opravdu už hodně. S něčím takhle velkým jsem ještě nejezdil, takže se na to samozřejmě těším. Jde o katamarán od firmy Traxas, jmenuje se DCB M41 Whitebody. A tyto zkratky a čísla nejsou žádnou náhodou, neboť jde o polomaketu skutečného člunu právě DCB M41. A ve skutečnosti ten člun jezdí přes 250 km v hodině a má výkon motoru přes 1500 koní. U modelu tomu samozřejmě tak nebude. Uvnitř najdeme střídavý elektromotor. A za chvilinku se podíváme blíže na ten člun. Jenom ještě teda, co jsme k tomu všemu dostali. Pro zprovoznění budete potřebovat dva lipoakumulátory. Doporučený jsou 2S pro rekreační jízdu, to znamená dohromady 2x2S. A nebo pokud chcete rychlou jízdu, tak samozřejmě tříčlánkové 3S. Dávejte si pozor na to, že budete potřebovat Traxas ID konektory. To znamená, jestli máte doma nějaký lipoakumulátory, který si myslíte, že můžete použít, bohužel nemůžete, respektive museli byste si koupit redukci na právě ten Traxas ID. Abychom tyto akumulátory mohli nabít, dostali jsme ještě od firmy Astra, což je dovozce výrobku Traxas, nabíječku EZ Peak Dual. Nabíjí oba dva akumulátory najednou. Je, jak já říkám, blbůzdorná, to znamená, stačí zapojit konektory, právě ty Traxas ID, nabíječka sama pozná, co je to za akumulátor, sama si nastaví v režimu balance, pokud ho zvolíme, jak ho má nabíjet a tak dále. Vy si na té nabíječce ale můžete nastavit i třeba velice rychlé nabíjení, to znamená, potřebujete-li strašně rychle nabíjet akumulátory, tak se zdá tady nastavit vlastně až 4 ampéry a v jednom režimu až 8 ampér, což je velice, velice rychlé nabíjení. A případně je tam ještě režim store, to znamená, můžete ukládat energii a je to vlastně údržba té baterie. A aby lodička správně jezdila a nepoškozovali jsme ji, tak jsme ještě obdrželi samozřejmě lodní tuk nebo mazací tuk s aplikátorem, který dáme na lodní šroub, aby se nepoškodil. Tak, teď se podíváme za chvilku do útrop. Přesný popis konstrukce modelu lodi vybavení si samozřejmě můžete přečíst na stránkách Model Hobby magazínu čísla 10/2016 a za chvilku po tedy představení těch útrop modelů se můžete těšit na jízdní video tohoto velkého katamaránu na vodě. Takže pojďme se podívat tedy do útrop lodě. S tím, že se tam dostáváme přes tento odnímací kryt. Jak vidíte, je to opravdu polomaketa, máme zde interiér pro 6 osob, tak jak to je ve skutečnosti, volantík, palubní budíky a tak dále. Co mně se líbí je, že závlačka je hezky také na gumovém držáčku, to znamená, nikdy se nám úvody nestratí, až budeme potřebovat dovnitř. Odkrytí je velice jednoduché, pouze se takhle sejme ten kryt a před náma se už odhalí útroby této lodi. Co určitě potěší, a už jsme si na to zvykli u mnoha modelů Traxas, máme zde regulátor Castle Creations, je to velice výkonný regulátor, máme zde právě ty konektory Traxas ID spojený sériově a pak je zde velmi silné servo pro kormidlo a zde je uložen elektromotor střídavý, který je chlazený vodou. To je asi tak vlastně všechno. Samozřejmě zde je uložený přijímač digitální 2,4 GHz a pro akumulátory jsou prostory vlastně také na bocích té lodi. Akumulátory se tam potom fixují zipy. No, takže to je asi všechno, jak vypadá záď, kormidlo a lodní šroub a stavěcí pošky a tak dále, uvidíte právě v zmíněném článku Model Hobby magazínu čísla 10/2016. A teď už tedy pojďme na vodu.